No, teď. A jo, kolik? Na 6krát teďka. Tak ale že to tam nedá. 12. 4, 3, 2, 1, pojďte. To jsi věděl zásobník, ale zbytečně ústy. To nejsem sama. A 3, 2, 1, teď. No. 3, 2, 1, pojď. To byl jeden. 15, 14. 3, 2, 1, teď. Ještě bez rukou, tady. Jo, já nemáš tam auto. Máš tam auto. Nezastřel z tyho, možná ani auto. Počkej, takže. Uděláme to jak v Kena Lynch. Tak. Co ústy? Kena Lynch. Já to budu mít na 2 minuty. Počkej, nespěj. 3, 2, 1, pojď. No. Jo. Guys. Epic fail! Mám střelit tebe. Kokos! A ty jsi kokos. Já si vím, já jsem vlastně větší kokos. Bereš ty zásobníky blbý. Ne, Ty brýle, chci být otočený přímo k tobě. Můžu docela brýle od někoho rychle? Děkuju. Poslední slova před smrtí. Můžem? Sní v pekle! Remember, no journey. Jo. Přežívej! To je tak, když máš poslední. Nevím, co ty vole. Spíš ten šok.